Tak, už jakože prostě pátý part bude a jakoby prostě už se je převíc tady a tam to prostě se převlíkne za chvilku. Takže jdu na to. Tak asi se sundám teda tu, no asi určitě se sundám koronku, jinak se že ze mě blázní, že jsem nějaká moc bohatá. Takhle. No, vypadám jak, no nic, ale jako tak, co bych pro sebe neudělala. Jakože ta postel nebyla uslaná, usl si postel. Tak, hotovo a asi jsem připravená. Vlastně ještě ne. Make-up. Segra? No. Můžu si prosím tady nalíčit? Jo, tak se nalič. OK, díky. Ještě toto. A zafixuju to. Ještě stíny, takhle, tvářenku. A naposledy ještě voňavku. Super. Díky, Segra. Jo, v pohodě, se jdu teda přeplíct moji korunku. Ježišky. Proč to nejde reálně na sebe oblíct, guys? Tak, už to mám na sobě a jdu si tyto věci do skřínky. Segra, dej mi to do skřínky, jo. Tak. Super, já si dám ještě tu moji oblíbenou od Catrice voňavku. Sice ani nevím, jestli mají voňavky, ale to je jedno. Super, jsem popřevoněná, ale taková ta slabá paměť. Trošku se nemaluju, no, ať se nemyslí, co ví, Bůh. Maska takhle, no, super. A ještě si tady dám ty stíny, které jsem chtěla. Tvářenku. A ještě si dám tady ten setting spray. A pak si tady dám ještě tady tu paletku. No a to asi všechno. Tak, Segrou jsem hotová. Je taky. Tak si... Nebo tak prostě asi jdeme, no. OK, tak jdeme do školy. Bye. Čau mami, čau tati, čau tati. Tak pojď.